Central Throwdown, druhý kvalifikační workout, Michal Čuma. Tak jedem. Clock. 20 kilo bar, 20 kilo plate, 60 kilo on the bar. Bar for the toaster bar. Jo. To nerozumíš tu nohu teda? Jo. Opakují veře trochu, Míro. Opakování nahoře. Jo. Začínáme. Hang power s něčema. Povím tam na tu stubáru. Budu si dát 5, jo? Pojďme pak. Matěj. 1, 2, 3, 4, 5. Drž tempo. 8. To je ono. 9. 10. Hotovo. Pojď. 1, 2, 3, 4, 5. Pojď do nás.
pojď, dáme, nastav se na to, pořádně. Pojď, tam narvat. A je tam. Jeden. Pojď. Jeden. Dva. Nastav se, Rio, tam, pojď. Jeden. Druhý. Dobrý, pojď na třetí bod. Pojď. Jeden. Dva. Tři. Tak šo, pojď. Máš 2,5 minuty, 3 minuty do konce, pojď. A 3, dáme je tam, pojď. 1. Druhý. Krásný. Krásně, pojď. Hned třetí. Šup. 3. Super. 3 minuty do konce, pojď na čtvrtý kolo. Pojď, dáme ještě 2 kola, pojď, to dáme. Jeden. Dva. Tři. Pojď. 4. Super. Nastav, ruce, vyklopej ruce, až do toho. Krásný 4 nastav. Jeden. Krásný. Vytřep ruce a pojď. Dělej. Druhý, pojď. Pojď. Krásný. 2. Pojď, si 5 sekund a pojď. A pojď. Tři. Tak pojď. Je čas. Krásný. A pojď dáš pátý kolo. Pojď 5 sekund, odpočni, vytřep. Minuta 10. Pátý kolo dáš, pojď. Minuta, pojď 5. 1, 2. 3, 4. Ještě jeden. Je tam. Až dám, dělej. 3 vteřin. Krásný 5. Pojď, Go, Michael. 30 sekund, pojď. Dej ze sebe všechno. Dělej, krásný